V dnešním videu vám ukážu, jak jsem získala YouTube button a to nemám ani 100 000 odběratelů. A ne, clickbait to fakt není. YouTube button je docela velká věc. Je to něco, co většina tvůrců dostane až po letech tvoření a i tak se k němu spousta lidí nikdy nedostane. Možná už jste viděli u nějakých YouTuberů, třeba jako je Trospy, Hestreng nebo Halovet, že mají doma taky takovýhle YouTube ocenění. Možná ale nevíte, že existuje dokonce několik typů YouTube buttonů, který YouTube rozdává. Ten první je Silver button, který dostanete za přesažení 100 000 odběratelů a zrovna v Česku ho má přibližně asi 500 YouTuberů. Další už je ale Gold Play button, který nedávno získal třeba Syriakary za překonání 1 milionu odběratelů. To už je pro ty hodně velký YouTubery a vůbec bych si třeba nestěžovala, pokud by mi třeba visel doma někde na zdi, jo? Pak existuje Diamond Play button za 10 milionů odběratelů, což předpokládám, že žádný český YouTuber asi nezíská, protože by ho musela sledovat doslova celá Česká republika, včetně například mojí i tvojí babičky. No a nakonec úplně ten nejvzácnější je Red Diamond Play button za 100 milionů odběratelů. Ten mají jen ty úplně největší YouTubeři na světě, jako je třeba MrBeast. Takže když si to vezmeme logicky, já bych žádný z těch buttonů ještě mít neměla, ale jak jsem to teda udělala? No, takže před pár dny se stalo něco, co jsem vůbec nečekala. Jednoho dne jsem si prostě jen tak četla chat na svém Discord serveru a najednou mi přišla zpráva. Něco pro tebe mám, kam ti to mám poslat. Panoušek mi chtěl poslat balík. Chvilku jsem se bála, aby mi třeba neposlal GPS tracker ke mně domů a potom třeba jednoho dne by mi někdo zvonil na barák, že čau, ty jsi Annie? Ne, ok, dělám si srandu. Vybrala jsem random zásilkovnu ve svém městě a hned jak mi přišla zpráva, že balíček dorazil, tak jsem tam byla doslova, že za 20 minut. Takže si ho teď společně rozbalíme, já vám ukážu, co v něm je a kdo mi vlastně balíček poslal. Takže ho mám tady krásně zadělaný, radši jsem zamazala adresu, jako tak nepotřebuji, abyste mi zvonili na barák, ale jak se do toho dostanu, já to nechci úplně jakoby nějak poničit, takže půjdu hodně opatrně. Ok, je to jakoby dost dobře zabalený, vypadá to, že spotřebovali tak půlku celý zlepy. Ty vole, kamo, jak se do toho dostanu? Ok, vypadá tak nějaká krabice od bot, ukaž, jaká velikost, ne, že by to měly být boty, jo, ale tak jako podívám se. Tak jo, já to schválně teďkom vytáhnu z toho, jestli se mi to nějak podaří vůbec. Fanoušek říkal, že by tady měl být i nějaký dopis, tak doufám, že ho tady nevyhodím i s tímhle s tím. Ok, jdeme si to společně otevřít, já jsem extrémně zvědavá. Shit, ok, tak to byla mega dobře. Tady máme ten dopis dokonce, takže jsem ráda, že jsem ho nikdy nevyhodila. No a začnu teda asi tím dopisem, jako upřímně vypadá to zatím mega dobře, i ten vibe jako z toho, že prostě jsem k tomu dostala i dopis, to je fakt mega dobrý. Ahoj Annie, tento YouTube button jsme pro tebe připravovali celkem dlouho. Trvalo nám to přes 2 měsíce ho zhotovit do takovéto formy. Ok, to je dost dlouhá doba. U výroby jsme se neskutečně bavili, vše jsme dělali ručně, od výběru dřeva až po barvení. Proto jsme rádi, že jsi měla tu trpělivost s námi a vydržela až do finále na výsledek, který tě čeká pod tímto textem. Ty na to jsem zvědavá. YouTube button jsem nedělal sám, ale pomáhal mi můj dobrý kamarád Ondra. Společně jsme udělali výsledek, který vidíš. Děkuju, že jsi počkala a snad to není naposled, co nic takového dělám. Jako mega hezký, že jste s tím dali takhle záležet. Hrozně moc si toho vážím a hlavně je, že vás to bavilo. No a my si teď ukážeme ten samotný YouTube button. Ok, tady už na mě čouhá YouTube logo a tady ho máme. Hezky opatrně to vyndám, ofoukám to pořádně. Jako i ten feeling toho, že jak to je ze dřeva a těžký, tak to fakt jako kdybych držela reálný YouTube button. Určitě se ho hnedka půjdu někam vystavit, protože tohle je fakt top a klukům se to mega povedlo. Jako extrémně se mi líbí, jak vlastně i to YouTube logo je vyřízlý v tom dřevě. Jo, je tady presented to Annie for reaching 100 000 odběratelů. Doufám, že jednou budu mít i ten reálný YouTube button, no a pokud jo, tak půjde hnedka vedle tohohle z toho. No ale otázkou je, kam dám teďkon tenhle ten. Já si představuju, že by to potom mohlo být takhle na zdi, ale to tam nemůžu dávat teďka, protože se bude vymelovávat, ale napadlo mě tady na moji oblíbenou poličku to dát. Že mám tady různé věci, krabici od gaming, klávesnice, myše, a tady mám parfémy, takže já si myslím, že to je úplně ideální místo, tak vlastně to hezky uvidím. Tak opatrně, tyjo, teďka tady dám, že tak nezbořím celý. No já si myslím, že to je teda nádhera, jako úplně ideální místo jsem teďka našla. No a možná si někdo řekne, že tohle je jenom custom button a není to ten oficiální od YouTube, ale pro mě to stejně znamená strašně moc, protože to ukazuje, že tady mám takovou komunitu lidí, který baví moje videa natolik, že mi někdo dokonce pošle něco takového. A je to vlastně pro mě i taková motivace, protože ten button je zatím jenom symbolický, ale jednou bych chtěla rozbalit ten opravdový YouTube Silver button za 100 000 odběratelů. Takže jestli se vám moje videa líbí, jak se to být u toho, až se to třeba jednou stane, tak určitě mě sledujte. Ještě jednou obrovský díky Matýskovi a Ondrové, který mi ten button poslali, fakt si toho strašně moc vážím a schválně napište do komentářů, jak byste ten button ohodnotili. Tak jo, díky, že jste dokoukali video až sem, budu ráda za like, odběr a hlavně komentář a uvidíme se u dalšího videa. Čus.